V sobotu 23. září se konalo v Lipčici velké klání dobrovolných hasičů. Hasičskému mládí, které otevíralo soutěž, popřál vše nejlepší starosta Nového Knína, inženýr Havlíček. Já vás tady vítám, jsem rád, že jste v takovémto počtu hojném a jako obvykle vám přeji hezký sportovní zážitky dneska. A samozřejmě někdo bude vítěz, někdo bude na druhém, na třetím místě, ale důležité je, že jsme tady krásně v pohodě, že se zúčastníme a že se doufám nic nestane. Takže opatrně, samozřejmě se zápalem, ale opatrně. Přeji všem krásný den v Lipčicích. Tak já vás tady všechny vítám a doufám, že to, co se vám povede tady, že se vám povede vždycky. Soutěž otevírali ti nejmenší z přípravky Lipčice. Tak startujeme! Tak, až si to musíme. Počkáme na sebe, když se spojí. Tak, kuku, jde nám to. A už je to tam se druhou. A tak, super, holky, můžeme běžet. Můžeme běžet. Tak, a to spojí prudu. Tak, velký sprint z prudicí. Až k čáře, až k čáře, běžíme až k čáře. Tak, a už nasedneme a držíme to oboma rukama. Perfect, tak to. Je to to! Tak odstartováno, jedeme. Soutěže mladých hasičů se zúčastnilo celkem 9 týmů. Z Lipčice, Nalžovic, Nové Vsi, Hraštice a Dobříše. Tak je vidět, že celý prázdní nedělají si jinýho než trénovali, a je to dole. Takže jednička startováno, Lipčičtí, radši žáci. Zaber jedu.
Dobrý, ale takže pohov a potichu. Gratuluju. Piškotům to dodáme. Gratuluju. Gratuluju druhou. Gratuluju. Věřím, že rodiče to důstojně oslaví, to mě to první místo. Diplom ještě. Gratuluju. Gratuluju. Tak, Klárko. Já ti podržím medvěda, gratuluju. Tak, tady máš zpátky medvěda. Gratuluju. A tady máte ještě... Všichni dohromady pohárek. Prákovo dvě holky, takže ten to bude mít drahý. Vemte si pohár. Nechce to nikdo. Tak já si ho nechám. Tak si ho nechám já. Já ho chci. Tak. Tak potles. Takže na šestém místě v kategorii mladších žáků skončila Nová Ves Podpleší a... Tady máte nějakou sladkou odměnu a tady nemáte diplom. Gratuluju. Tady máte Galzičán, aby se to mohli tady. Gratuluju. Tuhle, tak gratuluju. A rozdělte si odměnu, máte tam něco? Máte tam toho Ando, Tondor. Takže děkujeme Nová Ves Podpleší B. Není! Tak Tondo, gratuluju! Už nejde se to nikdo, nadá! Gratulujeme! Na čtvrtém místě Hraštice. Gratulujeme! Mám tam toho dostavek a ostatní. Gratulujeme! Děkujeme za účast! To třetí místo v kategorii mladších žáků obsadili Lipčice. V mladších žácích s krásným časem a hezkým výkonem se umístili dobří žáci. Gratuluju. Já jsem jenom pomáhala. Gratulace, byli jste dobrý. Jasný čas. Užijte tohle. Máme na panáka, ale no, aspoň něco. Tady máte. Vyspíš ten to sladký, víš? První místo. Kdo pak to asi byl? Ty, co pilujou, až to mají úplně vypilovaný. Takže první místo na Lžovice. Rádi, že ČHEčko. Takže bychom chtěli teda zdráčko nějakým způsobem jako osouvat, ale tohle potěší, když to zůstane v župě. Gratulace. Gratuluju. Pojď si první. Takže na druhém místě starší žáků skončili Lipčičtí. Gratulace. Gratulace. Gratuluju. Gratuluju. V kategorii starších žáků se umístili, říkají si kaňouři, z Raštice, Velká Raštice. Byli, nám nic nikomu nic nestalo, to je důležitý. Samozřejmě to mám zamolatáný. Gratuluju. Gratulujeme a děkujeme za účast. Nechceš? Gratuluju. Gratulujeme, tady máte hromadu sladkostí, rozdělte si to. Odpoledne v Lipčici patřilo ženám a mužům. Soutěžilo 9 týmů mužů z Borotic, Lipčice, Hubenova, Dražetic, Prostřední Lhoty, Sudovic, Staré Hutě a Malé Hraštice.
Soutěžilo také 8 ženských týmů z Borotic, Lipčice, Dražetic, Velké Hraštice, Prostřední Lhoty, Sudovic, Staré Hutě a Záborné Lhoty. Částí soutěže byla lipčická specialita, štafeta. Yeah!
čáře holky ze Staré Hutě. První místo. Takže diplomek. Ono si pro to první místo rozkáče. Jo. A to se stalo při pití piva, jo? Takže gratulujeme a na prvním místě je vidět, že si vzali příklad z ženských a že trénujou celý rok, takže na prvním místě ve štafetě savců Stará Huť. Ty huti se dá klasta. Ne, my právě nepijeme. Jo, takže pak máte žízeň tady, chlapci. Sirenec! První místo, Závorné Léto! Ještě možná je druhá, ještě možná je Závorná! Porky, ole! Gratuluju. Gratuluju. Doufám, že příští rok to bude minimálně v takovéhle krásné atmosféře a takovéhle účasti. Takže blahopřeji všem a hezký zbytek dne. Je starosta Lipčic? Já vlastně nevím, co mám říct, protože všechno už bylo řečeno.